stály 4 cymbály. 4 cymbálky, fantastické. Včera večer tady hrál Kumpan, první křídlo. No, on si chodí sem zahrát aj v úterý. Ale já nevím, k jakému patří ten poklad kukuřice. Z Borovských Kníc, mě to nějak zná, asi přijel jsem tam hodil. A on tady byl s nějakou cymbalku, či jenom dal Má jen ten pozvaný. tam hraje jakási jakoby dechovka, jak ty si čekal, jsem tak strašný. Peťa Lokavý si No, ne, jakási z Čech, ale... mají dost tekutých not v sobě. Ale oni nevím, to moc neumí.